Oční klinika Liberec nabízí na svém novém špičkovém pracovišti s bezbariérovým přístupem vyšetření a operace šedého zákalu a další nitrooční operace bez čekání. Provádí také estetickou chirurgii, kosmetické zákroky na horních a dolních víčkách a korekce v oblasti obličeje. Zrak je to nejcennější, co máte. Pečujte o něj s profesionály. Zakoupíte u nás i dárkové poukazy pro své blízké. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.